Po pár měsících letíme zase na místo činu. Na kite spot u Silina Bay Resortu v Hurghádě. A tentokrát je mým hlavním cílem válet se? Ne, nebo tak trochu, ale hlavně zkusit se naučit otočky s kitem. Potom, co jsme tenhle měsíc navštívili Bolognu, Levkádu a Milán, rozhodli jsme se pokračovat dál do Hurgády. Je to trošku z ruky, ale je tu levno. A hlavně tu máme naši oblíbenou kajtovou školu. A povedl se mi tady ještě jeden low-costový majstrštyk. Sehnala jsem tu totiž úplně nejlevnější ubytování, ve kterém jsem kdy bydlela. Za 90 korun na noc. To vám ještě ukážu. Teď se pojďte podívat, jak vypadá celý tenhle rezort. Tamhle už jde. Na tebe čekám tady. Můžete si tady půjčit vybavení, pokud už kajtovat umíte a nemáte sebou vlastní. Já ještě musím počkat, než mi do Egypta přilítne instruktor. Tohle je to slavný kajtový zázemí. Sprchy a kite centrum. My jsme tady už podruhý speciálně kvůli český kajtový škole Busan.cz, se kterýma se učím už od svých začátků v Chorvatsku na Neretvě. Je tady mělko, při odlivu až moc, ale je to v podstatě ideální na učení. Pokud sem poletíte přímo třeba z Prahy, letenka vás vyjde na 5-6 tisíc korun, což je pro dva zhruba tolik, kolik byste dali za cestu autem na jih Chorvatska a zpátky. Tamhle zhruba kilometr až na konci bydlíme. Tamhle už je kite spot, zázemí. Tady je první bazén. Tamhle jsou další dva a jeden je ještě u restaurace. Tamhle byl ten třetí, tady je druhý bazén a tady je nejblíž k nám a my bydlíme až tamhle vzadu. Samozřejmě nejdál, ale taky to bylo nejlevnější. Náš apartmán jsme sehnali za 1000 na 11 dnů. Za chvíli se na něj podíváme, ale teď se pojďte kouknout, jak tady řešíme jídlo. Když se nám nechce vařit, jdeme do rezortové restaurace, kde je to samozřejmě dražší než v těch místních a ty úplně nejsou v dochozí vzdálenosti. Centrum Hurgády je odsud asi 25 kilometrů. Dá se tam pak dojet taxíkem. Drinky jsem tady teda úplně neriskovala. Mají tady i snídaně, to jsem teda taky neměla. Ale teď si jdu dát hummus a k tomu chili garlic mussels. Měla jsem tady salát řecký, ten byl moc dobrý. Mají tu i tacos, ty si dával Míša. A kluci, já natáčím video, co mi do toho tady to. Burgery ty jsme měli, ty byly teda v dubnu mnohem lepší a teď nic moc. Pici nejsou moc italský, quesadilly byly dobrý. Seafood pastu jsem taky měla. A wrap. Chicken, ten byl dobrý. Hummus, ten byl výborný, ten stál v přepočtu asi 48 korun, mušla asi 150 korun a burger taky 150 kaček. Rezortovýho jídla bylo dost, teď si chceme zajet do města. Dneska to ale vyžaduje notnou dávku trpělivosti. Jedeme na jídlo, konečně, do fish marketu, protože tenhle den nefouká. A pak jedeme na nákup. Předpokládám, že se vrátíme tak 17:30, takže budeme mít půl hodiny na bazén, neboť bazény nemůžete do nich skočit tady po západu slunce. Smutné. Hned vedle mešity Almína je rybí trh a tady vám připraví ty nejčerstvější ryby a plody moře. Ceny jsou super a ještě lepší, když budete smlouvat. Nejdřív si tu vyberete, jaký potvory chcete usmažit, ugrilovat nebo uvařit a zdarma vám je tu připraví. Tak jdeme na krevety. Nezeptali jsme se školácky, kolik stojí, ale to nevadí. Nepředpokládám, že by nás chtěli obrat. Tak jo, krevety jsou jasná věc, ty si dáme, ale přihodíme tam ještě jednu rybu. Je dobrá? Mega. Počkej, si to tady jenom našteluju, jo. Ačkoliv jsem teda četla v recenzích na Google, že cena neodpovídá kvalitě, já se tu teda cítím jak v nebičku. Cítím, jak do mě proudí živiny. Nevím každý. Ale je dobře, že ty krevetky mají vyndaný střívko.
vynikající to bylo. Nebylo to zas až tak přesolíný, jak jsem čekala, jak jsem četla v komentářích na Google. Bylo to moc dobrý. Tak jdeme na nákupy? No tak jo. Market, kam chodíme nakupovat. Jedna egyptská pounda je půlka. 30 korun za tu nějaká v pohodě. No, 30, 60 jako. Celé jako. Měli tam levnější. To je ale tam nás čili papričkama. Dobře. Je to mega. Máme všechno, co potřebujeme, tak jdem na ceny. A jsem tady a přicházím s cenama. Tomatová pasta, ta stála 6 korun českých, 12 egyptských poundů. Liber. Tady ty těstoviny stály 9 liber egyptských, čili 4,50 koruny. Tohle to myslím, že taky 12 liber, čili 6 korun. Tyhle ty 3 Oreo tušenky stály 4,50 egyptských liber, čili asi nějaký 2,4 koruny. Tady máme limety, jsou takový miniaturní, ale ty stály 3 koruny český. Je to tak. Pak jsme si koupili různý druhy manga, tohle jsou ty míň zralý, ty stály 27 liber egyptských za kilo, čili 15, 16, 17 korun, tyhle ty 2 obří kousky. Tohleto je pro krizové situace při kejtování. To ani nevím, kolik stálo. Nějakých 30 korun za tenhle ten rozpátkovaný 286 gramový pakl. Tady jsou kešu, 700 liber za kilo, čili 350 korun za kilo. A pistácie, ty jsou za 690 egyptských liber za kilo. Fakt nevím proč, ale některé ty pistácie chutnají, jak kdyby byly s oregánem. Já nevím, jestli to vezli někde vedle oregána nebo co. Ale fakt tak chutnají. Ty manga, které byly zralejší, tak byly za asi 25 korun za kilo a vypadají takhle. Jsou takový červenější, no, hezčí. Takhle to vypadá v našem apartmánu, když nám vypne elektrika. Živí jsme tu především z vajec. Má to však háček. Není to tu moc vybavený, celý ten apartmán. Vařečku tady nevedou. Vajíčka jsem teda říct ještě někdy nemíchala. No, tak budou trochu teflonový, no. Kuchyňský kout. Mikrovlnka tu jsem ještě nepoužila. Tady jsem použila pánev na ty legendární vajíčka. Vodička. Tohle bylo úplně špinavý. A pořád to je špinavý, ale bylo to ještě špinavější. Koupelna. Sprchový kout celý špinavý. Vlastně celý to tu bylo takový dost špinavý, když jsme sem přijeli. Jako kdyby tu jen vyměnili ložní prádlo a kuchyň a koupelna už je moc nezajímala. Ale hele, stálo to 90 korun na noc. Což toho dělá moje snad vůbec nejlevnější ubytování, co jsem kdy kde byla. A to jsem bydlela v sakra horších podmínkách. Třeba ve Vietnamu nebo i na Bali. Zároveň musím říct, že tohle ubytování by bez všech slev, co jsem dostala od Bookingu, stálo 1000 na noc. A za to bych byla asi trošičku hořká, vzhledem k tomu, jak to tady nebylo uklizený. Nicméně za těch 90 korun na noc si fakt nestěžuju a tu chybějící houbičku na nádobí s vařečkou si ráda koupím. Jsou tady různý druhy ubytování, od celých vil až po soukromý apartmány. Hotelový servis s úklidem tu ale moc neočekávejte. Zatímco někdo tady po několika dnech dokajtoval kvůli kolenu, mě konečně vyloučili z klubu přátel kašle a můžu jít na to. První rozjezdy po 5 měsících. Rozjezdy a taky držkopády. Počkejte, tohle si ještě zopákneme. Proces učení otoček může začít. Nemáte někdo elektronickou tužku, prosím vás? Styl mám takovej záchodovej, řekla bych, to snad časem vyladím, ale teď je důležitý se naučit otáčet. Dávám do toho všechno, přátelé. Otočky, hýr. A že jste nic neviděli proti tomu sluníčku? Nevadí, můj kameraman byl na břehu a všechno to řádně natočil.
Snad se to nezapomíná. Na kite se dostanu zase Bůh ví kdy, možná za rok, možná za díl. Nevím, proč jsem se teda nemohla narodit u moře, tomu nerozumím. A vůbec, co jsme si to vybrali za sport? Vodu k tomu potřebuješ, správný vítr, kajta, prkno, šňůry, bederák a spoustu jiných věcí. Ale je to krásný sport. Ale už je úplně gumová. Jede. Ano, jsem gumová, po 2 hodinách dneska jdu z vody. A hele, to je on tohleto. Tahle 15. Drak, se kterým jsem se naučila otočky. Jestli jste v tomhle sportu nováčci jako já a chtěli byste si sem zaletět, tenhle kajtový spot najdete na okraji Hurgády hned u Selina Bay Resortu. No a po západu slunce by se tu už kajtovat nemělo. Proč? Protože žralci. Já jsem tady ve vodě potkala rejnoka. Ty v Rudém moři taky umějí být jedovatý. Ne smrtelně teda, ale bolelo by to dost. Útočej, ale spíš extrémně vzácně. No prkinko in the house. Zuzka dělá okruh poprvé v životě. Nevím, jak to dopadne, vůbec nevím, jak se to vaří, ale budu doufat, že to bude jako cuketa. Přidám k tomu rajčata a ono to nějak dopadne. That's okra, alias ibišek jedlí. Nebo tak něco. Extra small. GMO free. Halal. Co má za vitamíny? B1, B7, B12 a E, no tak to si dáme do nosa. Celkem mi z toho kajtu vyhládlo. Dobrý je, že Míšovi to chutná, ale mně to přijde naprosto odporný. Hádám, že do Masterchefa mě asi nevezmou. Chceš ještě vajco? Dobrý jo. Vděčný strávník. Já se jdu pomalu rozloučit s pláží, s kajtíkama, s kite centrem, s mořským vlkem a s menším mořským vlkem. Zatím asi úplně nemůžu říct, že bych se ty otočky naučila úplně na 100%, ale pokrok tam určitě je. Tak uvidíme, jak a kdy se bude moje kajtová kariéra vyvíjet dál. Tím končí naše cesta přes Boloňu, Levkádu, Milán až do Egypta. Byl to měsíc plný skvělých zážitků a výborného jídla, až na tu okruh. Jestli vás zajímá víc o kajtování, podívejte se třeba na moje videa z Chorvatska. Díky, že jste dokoukali až sem a vidíme se příště. Čus!